Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tady zase s Jeberiasem. Čau. No a dejte mu odběr, like a my jdeme na to, hrajeme Breaking Point. A už jsme se trochu rozehráli. Jo. A je tady docela hodně Čechů. A ty mě právě zabili! Jo, dobrý, úplně CTčka, ne? No. Uvidíte na videu, jak mě zabijí fanoušky, ne? Mě. Našel jsi tady asi 2-3 fanoušky. Mě jsme vyhráli! No. A pokud koukáte jako... Pokud koukáte na toto video ty fanoušky, co tady jsou, tak jim řeknu, že tady jeden hráč, co se jmenuje Petula Macek, je taky youtuber a to je ten Jeberias, s kým tady jsem. Tady prostě takový rybář. To vypadá, jsou na peši, chodí peši kokolo, nedívej se na něho, nebo mě střelí, protože nevím. Ne, on zabil mýho fanouška, on je zlý. Tak zastřelíš. Zastřelíme ho. A. Dobrý, je mrtvej. Já dám secret a střelím takovýho toho žlutýho nuba. Já nic. To byl tenhle ten vedle mě vpravo. Au! Dobrý. No, vlastně ať štěstí to bude. Já to rád dneska už nebudu. Ne. Ježíš, moje rá. Ne, neměř na mě. Zlovo. Mě střelí. Co napsal Matěj? No, já to nevidím, když hraju. Au! Můj vlastní fanoušek! On mě střelil. Ono se mu bude asi líbit, to bude se vytovat před kamarády, jak střelil youtubera, co teď natáčí. Kde jsi vůbec? Jo. A proč tady? Nahoru a tam je jedna zpráva. Od Matěj něco, ale už tam není, protože už někdo napsal víckrát. Jo, myslím, že jsem to asi viděl. A na jaký písmeno to začínalo? Co? Na jaký písmeno to začínalo? Myslím P. No, tak to je ono. I. Č. Ne, já to nebudu říkat, Já jsem slušný kluk. Není jako tady Jeberias. To je právě to nejhorší, protože já nechci vybrat nikoho, já chci být jít rovnou do finále. Mě to... Prci. Ona hází. Ty jo. Já taky. Zabířit. Máte 2 sekundy. Jak to mohla stěhnout? Podváděla. No, čítovala, číty. Nečítovala. Jen jsem roli neuměla. No, a asi jak jsem natáčel... Hraju to půl roku a už neumím to hrát. No, já to prostě... Jak jsem natáčel takovej ten horor, ten hotel a camping lidi, tak jsem zjistil, co bylo strašidlo v hotelu. A hodně mě to zaujalo, jenom protože to strašidlo je v mým domě. Někde bych to mohl natočit, tak je v mém domě. Protože já jako... Jsem takhle v pokoji a tam v noci vždycky je takové strašidlo, co můžu úplně lehce zničit. Třeba jako, že jako ten kluk mě zničil právě teď mě.
To se zvuje velo opičáku. Nebo, ne opičáku, gorilo. Proč se nenáš konga z TV, ne? No. Víš, jak vznikl... Víš, jak vznikl Kongas? Prostě byla taková gorila, co je prostě Kong, co porazila Among Use. A ono se to píše Among Us, ale se, nebo vyslovuje se to Among a na konci je Us. Takže Kongas a Kong rozmlátí televizi Kongas TV. To byl nějaký vtip? Já nevím, říkám prostě blbosti někdy. Jak bude dlouho trvat to video? Já bych dal 10 minut, ne? Já bych dal tak 12. Jo, tak jo. To máme ještě 6 minut, že jsem v polovině teprve. Tak co, jebidiasu. Ježiši. To se mě volal vybírat, tak už zjistil, že jsem youtuber. A kdo za to může opičák? Já? No jen zjistil, že seš youtuber, až se kouknou na ty videa. Ale vážně, dejte jebidiasovi like. Dík. Dejte mu takhle like. Úplně to před obrazovkou se objeví palec, že? Plně nahoru. Chce další dostat. Vypijáka. To proč tu zase já? Zkusím tě pomstit. Proč je tady nikdo nahej? Nic proti němu. Oho. Tady je doopravdy nikdo nej. No. Potr dostal vypínáka. Tak já dám na háče. Koně moc jsem se odpojil a teď se zase připadl. Ne, jo, je to náč, co má jenom ty úplně kroťosy, ne, úplně slupy, to je noob, ne, úplně, to je jenom trenka, že, úplně. Na čtvrtý nejlepší já se mluvu. Ty? Ne, jo, já jsem pátý teď už, ty jsi čtvrtý teď. Já jsem asi zabil svýho... Já jsem zabil svýho panouška. Vždyť nás oba vybrali, tak... Au. A nemyslíš si, že se nějaký ten můj fanoušek tady odpojil, že napsal na YouTube Kongas TV, aby se na to kouknul? A naháč vyhrál! Nenapíšeš na zbavníku. Ještě s
Nádhera. A taky dejte k Siroťákovi like. Nádhera, kamaré. Já ti tady to mám. Nejedete, neboj. Jak si mám? Jak si mám? Tady nejsou emoty. Udělat emoty. No tady nejsou. Ach jo, proč ona mohla? Nevím, má cheaty. Nemá cheaty za první. Dora. Já tam mám jenom inventory. Co ty mají všechno s Dodorou? Vybírajte. Chytře. Hele, tak... Hele, ne. Sedm lasů mám. Já se jdu přemlíknout, protože už vědějí, že jsem youtuber. A budou mě zabijet. Co děláte? Až budu mít Instagram. Jdu si tady zahrát tuhle minihru. Jako Breaking Point, prostě, chápeš úplně. Ne, to je nejhorší hra! Dobrý. No. Ale ten naháč vypadá velmi divně. Kolik už natáčíme minut? No 11. A 45 sekund. No tak to už bychom mohli tady ukončit. No ale. Tak 10. Jak tebou. No tak já se potřebuji vypovědět s tvým skinem. Tak au. Jo, běžit tam. Jdeme se tam. Tady. Kde seš? Už tam běžím. Jo. Ne. Přestáču tady ty. Pojďme, jdeme. Ej, kam jdeš? Ne, tady je tma. Takhle, tady. Takže pojďme, uhři. Jo, počkej tady. Však tady můžeme lehce umřít. Teď se zavijeme, že? A já nebudu se zabijet. A to chci přežít. Takže... Ne, ještě. Já chci jenom... Zabijte mě! Tak počkej, tak pokud budu já, tak zabiju tebe, aby jsi mohl být v tom lobby. Ok, budu hodnej. Ty mě klidně zabij. Secret a jdu zabít dinosaura. Dinosaura, ty jsi zlej. Kong zabil dinosaura. A už. No, teď nás střelí. Ty jsi mě teď střelil? Jo, chtěl jsi to. Jo. No, dobrý. Držeš, kde seš? No, takže tam jdu tam do kuchyně. To a do kuchyně. A jinak, pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like a zatím čau.